No ještě jednou všechno. Takže poslední věta, takže pozor. Takže pozor a jdeme do toho. Druhý pokus může být. Trošičku jako No to taky trochu bylo. přisadíme. Žádný převalování na tvrdo. Nebuď na něj hladovej, dej mu napít ještě trochu. Myslíš, že ještě chce? Tak malinko, jenom tak ho... Tohle by mu mohlo vyhovovat. Jo. Tak. Nebuď hladovej. ABS se neblikat po rozježdění. Takže, a to je jako to jsou tvoje poslední okamžiky v Jižních Čechách? Před smrtí. A Libor, ještě nějaký pozdrav pro diváky. Počkej, to není tak úplně. To spouzí jezdem.